No, tak jsme tady v prdeli, ty vole. Jsem tady 24 hodin denně, pořád mě tu serou, nic se tady neděje, kurva. No prdele, aspoň že ty cigára mám tady jednu jak v prdeli, sere mě to tu. Dobrý den, já jsem tady Josef se jmenuju. Josef Mandelinka. Jo, Ale rozumíme prdele, si. kurva, fix, mě to zajímá, vole. Josef Mandelinka se jmenuju. No tak dobře, no, tak si ty produkce můžem podat, viď? Ne, No, čau. těší mě, no, hajzlo jeden. Mám šus, ty vole. Se usaj ty sráči. Já si mám dát ten šus. Jo, tak ty močíš ty prase, jo? Ty vole. Já jsem ho chtěl totiž smíchy, víš, já si z tebe, ty vole. Nebo klepej si čuraka. Nevíš, co bude k obědu náhodou takhle. Já bych si mi řekl obědu, hovna s tížkama. Ty seš tady na ty dostaneš hovno, víš? Já si tady takhle můžu klepat, jak chci, můžu si dělat, co chci, víš? Já jsem tady Jo, teďka a v pohodě. co teďka třeba děláš, jako takhle, když se nudíš? No co děláš? Co děláš, řekni mi to. Já prostě s masturbuju svýho malýho šulina. Je to zábava. No nepovídej, to tady někdy musím Ne, zkusit ne, s tebou. teď si musím, a občas si plácám hrncem na zeď, ale to není moc zábavný, no. No, teď mi soused říkal, že si taky masturbuje. Tak si vydej svoje CDčko, ne? Plácání na klempí, na ešus. Plácání na ešus, to by byla skladba. Já taky ješus. Tak si musíš složit do báglu, víš? Já jsem ještě spocenej, takže se teďka musím otírat často, víš? Když si hodím, tak jsem spocenej. Prý máš spocený půlky, jsem slyšel, že nejvíc smrdíš tady z té cely, jako. Že to máš nějakýho vlčka a takový věci. No to mám, a to už je za mnou, víš? Většinou. Takže ke mně to ještě přijde, teda chceš říct, jako. No. Jo? Nebo já nevím, jako, já nevím, co ti mám říkat, protože... Je dost pravděpodobný, že jako přijde, no. No tak jako, mohlo by to přijít, věř tomu, že jo. Jak, co budu asi dělat? Víš, momentálně mi urvali prkno ze záchodový mísy, takže se nemůžu vysrát. To je docela problém, víš. Nebuď jak deple, jo? Odsuň se ode mě, ty prase jedno. Já se nechci vychcaný. odsouvat, víš, ty mě dost zrušuješ, víš. To mě fakt zrušuje, když se chlap přijde do cely. Hele, ty špekou nejeden, vole, neser mi. Já ti neseru, já ti nic neseru prostě, jenom si jsem přišel sednout za kámošem, víš. Jo, a chtěl bys něco z mýho ešusu? Z týho ešusu bych fakt nechtěl nic, já mám svůj ešusek, víš, takže mě to je uprdele. Vole, já tam mám klobásky. No, co mě nezajímá, co tam máš. Já jsem teďka dokouřil Laťana, takže já jsem v klidu, víš. Jo, vole, já tady mám kvalitní skanky, vole, takže tě narvu do prdele. Já nic nechci po tobě, víš, ty mě akorát tak sereš, takže já fakt nic nechci. Jo, tak ty nic nechceš? Ne, nechci. Ani zachový prkínko, jo? Ne, nechci. Jak se vysereš? To mě nezajímá. Jo, nezajímá tě to, jak se vysereš. Budu srát na podlahu nebo na tvojí postel. Jo, to si zkusíš, ty vole. No to si Ti zkusím. naseru do ešusu. Já že stejně používám jenom na plácení na zeď. Ne, nekecej, jo, nekecej. Já nekecám. Prdel. Jo, jasně,